Takže se jakže se to vlastně jmenuješ, jo? Katka. Jsem nějaký Petr. Cože? Nemáš mě ráda, jo? No, má to tak. Pustíme si televizi. Jo, tak jo. Mimochodem, tohle je fakt pěkný oblač, co? Ta televize, ten materiál, víš to? Ta obrazovka. Ten knoflík jedním vypne, druhým zapne. To je věc. No tak jo. Hele, telenovela. To je romantický, co? Ten náš báječný svět pro nás